Víte, kde se nachází čtvrtý nejvyšší objekt v metropoli? Možná byste typovali jeden z pankrátských mrakodrapů či některou z rozhleden, ale asi by vás nenapadlo hledat na daleké periferii města v Třeboraděcích. Zdejší 153 metrů vysoký komín je součástí teplárny Třeboraděce. Ta dnes slouží především k přihřívání teplé vody, která do Prahy putuje z 30 km vzdálené elektrárny Mělník a následně pokračuje do dalších pražských tepláren. My jsme ovšem nepřišli rozebírat teplnou soustavu Prahy, nýbrž místní autobusovou zastávku. Ta je koncipována jako obratiště s docela velkým parkovištěm. Běžný cestující nemá žádný důvod zde vystupovat, snad vyjma těch, kteří zde pracují. Jedinou významnou věcí je právě teplárna. Nic víc, nic míň. Ostatní lépe obslouží nedaleká zastávka za tratí, která se nachází na opačné straně teplárny. Do samotných Třeboraděc je to odsud taky docela daleko, ale pokud si chcete udělat procházku po okolí, tak můžete mimo všude přítomného potrubí narazit i na nejsevernější bod Prahy. Ten sice opticky leží blízké obci Hovorčovice, ale územně se stále jedná o Třeboradice. Ale obecně je jediným cílem v okolí této zastávky opravdu jen ta teplárna. Přesto zastávka není vedena ve stavu na znamení, za což asi může to, že se jedná o obratiště, kterým historicky také byla. Co se vybavení zastávky týká, má charakter zastávky ve venkovských průmyslových zónách, kde je jen jedna zastávka, která ovšem slouží pro oba směry. A ty si cestující dávej dobrý pozor, kam ti ten autobus jede. Zastávka je vybavena přístřeškem, kde se dá schovat před nepřízní počasí. Pravda, je staršího typu, ale při tom, kolik tady vystupuje a nastupuje cestujících, je skoro zázrak, že tu nějaký přístřešek je. Stejně jako tento koš. Co se obslužnosti týče, tuto zastávku obsluhuje pouze linka 110. Dříve tady místo ní končila stará linka 166, která se sem dostala přes Třeboradice jen vybranými spoji. Stejně jako tomu bývalo, když si obsluhu oblasti převzala linka 151. Zajímavější než linkové vedení je ovšem vjezd do zastávky, o němž lze říct jen velmi málo dobrého. V době, kdy byla obsluha zastávky vedena přes Třeboradice, autobusy na vedlejší cestu vedoucí k obratiště přijížděly odbočením vpravo a odjížděly odbočením vlevo. V současné době spoje linky 110 jedoucí z Třeboradic odbočují do obratiště vpravo a dále pokračují opět odbočením vpravo. A spoje jedoucí do Třeboradic naopak odbočují vlevo do obratiště a pak z něj opět pokračují levým odbočením. Na tom není nic divného. Problémem je, že napojení cesty od teplárny je v nepřehledné zatáčce směrem od Čakovic do Třeboradic doprava. Když k tomu přidáme, že je zde povolená rychlost 70 km v hodině a mnozí řidiči tudy tak i jezdí, odbočení od Čakovic k teplárně patrně nepatří k oblíbeným kratochvílím řidičů. Shrňme si to. Zastávka je velmi dobře vybavená, co se věcí pro cestující týče. Ovšem reálně slouží jen zaměstnancům teplárny. Je třeba si dávat dobrý pozor, kam jede přijíždějící autobus, což je dnes naštěstí už dobře vidět díky velkým čelním panelům. Obsluha není úplně nejšťastnější a okolí přímo hyzdí obří potrubí, které je všude přítomno. Proto si zastávka nezaslouží více než 40%.